Takže čau lidi, zdravím vás u dnešního videa, dneska si zahrajeme Rocket League. Už teďka se omlouvám, že 3 měsíce nevyšlo video. Vůbec se mi nechtělo do stříhání, protože mě to vůbec nebaví. A dneska si teda zahrajeme Rocket League. Už mám naplánovaný nějaký další videa, ale vůbec nevím, jak to bude vycházet, protože to stříhání to je fakt peklo, takže vám teďka dopředu neřeknu úplně, ale nebudu to dál okecávat a jdeme si zahrát prostě Rocket League. Tak jdeme na první hru. Už tady říkám, že nejsem moc dobrý. Hraju to chvilku. Takovýhle custom autíčko. Nebo custom, prostě jsem si tam dal Real Madrid před a si myslím, že to bude špatný, že prohraju. Jo. Si teďka uvidíte hlavně můj tragický gameplay. Teďka nedávno jsme točili video i k Antixovi, můžete se podívat na jeho kanál. Ale že oba nejsme moc známí, tak do vyhledávání musíte napsat jakoby zavináč Antix.cz. Točili jsme video z OpenFrontu. A řekl, že to není špatný video. Ale že to nebyl tu. Jo. Jsem pospátku. Ale vypadá to, že peček nebude úplně nejlepší. A je to se podělej. A jak jsem říkal, můžete dát Antixovi třeba odběr, lajky, nebo mu komentovat videa. Let's go! Vedeme 1-0. OK, měl jsem na sobě nějakou auru nebo co to bylo. Teďka úplně nemám v plánu pokračovat dál v sérii za kariéru Atletico Madrid. Spíš budu dělat nějaký videa jako třeba na styl, že hraju Ligu mistrů. Nebo jo. To je prčic. No tak to je zrovna můj gameplay. Takže... Uvidíme, kdy to video vyjde. A jak jsem už říkal, prostě to stříhání je fakt jako pain. No dobrý, tak je 2-1. Je to fakt pain, vůbec mě to nebaví. Ale co bych pro vás neudělal? No jako ono stačilo, že jsem 3 měsíce nenatočil video, to je dost víc. Nebo spíš nevidel. Kámo, já jsem fakt marnej úplně, 2-2. No nic ovšem, musím se nějak vzchopit. Budu třeba dělat nějaký experimenty s různými klubama. Takže uvidím, jak často bude vycházet video z kariéry za Atletico Madrid. Třeba udělám úplně novou kariéru a Atletico bych neměl jako zapomenout. Ale...
To je hodně napínavý zápas. Takže co 2-2. Ne! Ne, to jsem měl trefit. To, můj boost. V komentářích můžete ohodnotit třeba moje autíčko. Kdybyste měli nějaké rady nebo tipy v komentářích, tak taky budu rád. Byl bych moc rád za like, odběr i sdílení. No, let's go! A vedu 3-2 konečně. No. Jako už mě skoro měl, no. No, tak hazování jsem vůbec nedal dobře. To vypadá špatně, ne, dobrý, já to odkopávám. A lidi, prosím, fakt se mi nesmějte třeba v komentářích, jako... Já v tom fakt nejsem vůbec dobrý. Au, ty hajdaláků. Do hajzlu. Ne. Pryč. Let's go, hoši. Ještě to není ztracený. Hnedka první hra v Rocket League na video bude výhra. Oh no. Ne! No nic, hoši, řekl bych, že bude prodloužení, jestli nějakým zázračným způsobem nedám gól, anebo von. Kdyby dal von, tak se hodně nechci. A do mě nemusíš bourat, ty. No, ale vypadá to, že on už jenom brání. No, tak je to víc. No. Ne, to nestíhám. No, takže já overtime. Byli prodloužení. Já. Zase teďka ne. To. Já. Škoda, že to neletělo na bránu. Já jsem fakt špatnej. Let's go! První hra na video a hnedka je to výhra. Let's go. Yes. OK, to je pěkný ban. A dobrá, já proti tobě nechci jít znovu. Třeba se můžu domluvit s Atixem, jestli nenatočíme nějaký video ještě jako spolu na tenhle kanál. Ale vůbec nevím, třeba natočíme Rocket League i na jeho kanálu. To ještě prostě nevíme. Třeba budoucí video může být z Fortniteu, nebo FC25, a nebo taky z NHL 25. A třeba je. A řekl bych, že třeba za pár měsíců, až budu mít vydanou FC26, tak to se taky moc zahrát. Nebo tu budu hrát teda. Takže z toho taky pak budou videa. A vedeme 1-0, let's go. Jinak žádný jako vzdušný
jako ve vzduchu toho moc neudělám, to tady v Rocket League. To mě moc nečekejte, třeba ten čas. Jo. Joj, tak to byl kousek. Pojď ještě. Let's go, 2-0. Let's go, ale jsme ještě s tím podle mě za chvilku budu zase prohrávat. Jako v tomhle videu jsem ještě neprohrával. Vždycky jsem vedl. Jinak jsem natočil teda tři díly z toho. 3 díly z kariéry za Atletico Madrid. O ne, vypadá to, že ten týpeček to umí. To je gol. 3 díly za Atletico Madrid, ale nevím, jestli jste viděli třetí nebo druhý díl, myslím, že to byl možná druhý díl. Tak ten jste nemuseli vidět, protože jsem tam dostal copyright. A mě jako mrzí. Protože jsem tam dal zrovna tu hudbu. Bylo to ode mě jako hloupý. Ale ne, no a tady to přesně je lidi. To je zase 2-2. A co jsem vedl 2-0. To je strašný. A pak budu moc rád za podporu. Podporíte mě hlavně tím odběrem. A třeba i sdílem. Pak mi to hrozně moc pomůže. Mě ty. Kamo! Prosím, nedělej to! No. Tak lidi, já si myslím, že ten zápas pro protože je očividně lepší než já. No, dog. Au, ty. Let's go, díky bráško! 3-3. Let's go. Oh. Jaj. Oh, tak to je fakt. Má za auto. To je výkušný. Oh. Come on! Já myslel, že jsi to tam pěkně sám. Ty. Jo, mám letus. Jo, ne, prosím, nedělej to. Let's go! What a save, bye. To je. Tak to odstanu už nesave. No, já nemám boosty! Ne! Aspoň tady vidíte, že jsem fakt marný v Rocket League. Ty! Kamo, já tě fakt jako... Ne, dělej. No fakt. Pojď ty. Joj, tyčka. Já to. Ona. Nebudeš to dělat. Jo, tak já jsem dostal dobře bomba. No! Já jsem fakt tupou, já si dám vlastně.
No, vidím to pak ještě na určitě jednu hru. Ano. Já jsem fakt marnej, hoši. To není možné. Ne! Já ho tak nesnáším. Kámo! No, výborně. Ty seš takovej mamlas! Na. No. Ty jsi fakt. Dobrý. No, musím nějak se právě v tom. No, my vyžrali ten boost. Ano. Já jsem. Dám ještě aspoň jeden gol, nedá. Já na to nemám čas! Nemám na to čas! No tak. Ale je to vyvážený, je to jedna výhra a jedna prohra, takže teďka se rozhodne, jestli jsem v tomhle videu prohrál, anebo vyhrál. Ne, počkej. Já chci určitě do lobby, ale... Podíváme se na challenge. Já jsem něco splnil. Jo, na stage 3. Okay, plus 1 level. Jo. Tak se dokonce i na konci videa můžeme otevřít jednu bedničku. A nepředpokládám, že mi z ní padne něco dobrýho. Tak. Zase 1v1. No, už nám to aspoň konečně hledá hru. Okay. Let's go! Haha, kámo, ten to docela dobře přejel. Ale já se mu nebudu smát, já jsem taky špatný. Už je to jedna. Jo, kámo, ale počkej, kam fakt bude cíl. Jo, no jo, v tom. Ten jeho pink není moc dobrý. Přistaň! Jo, tak Borcovi se to asi seká. Já jsem mu... Já jsem zase nesebral ten moc. A on mi ho zase vyžral. Dobře, kámo, bodec. Ale já mu nemám říkat dobře, ten potíhne. Oh. Let's go. To je hard. To jsem netrefil. Kámo, co to je za gol? Já jsem fakt, kámo, špatnej. Tak jako díky, bráč. No, tak já se k tomu prvnímu golu nebudu vůbec vyjádřit. No, ale toho, co by mohlo být. Ne, a tam totiž nejdu. Já jsem úplně tu. Ne, počkej! Ne, čekej!
Kámo, no tak Borec bude fakt hodně lepší než já. Vypadá to, že já prohraju. To není moc dobrý. To není vůbec dobrý. Ano. Ale to mám chytí samozřejmě, bude to 15 krát. No. A on už má peníze docela dobrý. Ne, můj boost. No, fuck. On zase bude lítat. Na to. Pojď. Já zas netrefím. Jo, let's go, 2-2, remontáda. Já to nechci pro. Přijdeme on, kámo, ping, zase tyčka. O. Dobrý, to je to. Ona! Ne! Já se, kámo, z toho podělám. To byl pěkný. Kamal Borec se vždycky nic nevodí. O, tak to jsem hodil. To jsem doslova poslal. Ne, já si dal vlastně. Já to nekomentuju lidi. Ale nech toho, prosím. Ne. Ještě 2 minuty se tady s ním budu trápit. Já bych si k tomu pustil písničku, ale já se bojím, že to zase bude kopět. Pustím jenom pro sebe, ne? Nedám to do videa. Oh, šuš! Teď jsem měl infant. Ne, co děláš? Kamo, prostě Borec, to je Spider-Man asi, jezdí po autem. On. Let's go. Let's go. Ne, to je fakt. To minul, on to minul, a já taky, já jsem byl pomalý. A čum, teďka do toho nabourá, tak je. To je dobrý placák. OK. Vypadá dobře. No lidi, tohle by mohlo být silný, ale nebude. Protože jsem fakt... Nej, let's go! 3-4, remontáda Real Madrid. Já si teda pustím písničku, ale nemůžu vám ji pustit. Ani si ji nebudu zpívat, protože si bojím, že by mi to taky dal. No, já jsem promeškal svůj život. No, to jsem podělal. Oši, tak jsem asi svůj poslední.
Já jsem si říkal třeba do 30. No, on mi dá ještě gól. Ne. Já jsem stejně prohrál. Já jsem prostě neponaučitelný. No, takže jdu doma, no. A... jdeme ještě teda do garáže. Manage inventory. No. Chci ho zase modrá. Special decal. To není špatný. Ne. Special wheels. Bomba. No lidi, já bych vám chtěl poděkovat za sledování tohohle videa. Jestli nemáš odběr, tak ho tam nahoď. Nahoď tam rovnou i like. Klidně i komentář. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže zatím čau.